tosi mulle olla laano. Tuli Roblox. Dámy a pánové, máme tady Roblox parkour. To tady skáču takhle hezky. Roblox parkour. Kojile parkour. Kojile. No prostě takhle budeme skákat. Tak za to video dejte like, odběr a zvoneček. Tak a zase pustíme nohy. Tak. Počkej, kde to jsme? Počkej, kde jsme se to byli? Počkej, když jsme nebyli tady. Tak. Ne, já jsem noob. Já jsem noob nebo co? Já jsem jako noob, já se budu jmenuji noob. Ne, to bylo. Nebo gama, nebo jak se budu jmenovat. Jsem noob. Nejsem tady. Roblox a neumím to ani hrát. No tak jako... Hodin budu čekat za... Tak, tak... Ne, já jsem to neudělal. Chápete, já jsem se neposunul, že jo? Já tohle úkolu nic nedělal. Počkej, potom takhle, jo. Tak. Jo, my jsme to zvládli. Tak vidíme, vidíte. Jo, tady potom máme jet, jako takhle. Chodit. Jo, tak aha, tak. Potom budeme chodit a smíme spadnout. Noobe. Je počkej. Co tohle jako? Já už... No, já jsem, já jako jak mám tohle zvládnout, je že jako těžký. Pepe noobe. Noobe. Tak. Tak. Uleva. To jsme se neměli dotknout. No co teď? No tak. No tak. Neumím prostě, já to neumím. Tohle neumím. No to jsem měl znamenat. To měl znamenat, když jsem nic neudělal. No co tady? To... Pejde, jsem se toho dotknul. Určitě jsem za toho dotknul, určitě. No určitě, no určitě, ty vole. Hej, to má. No určitě. Tak. No. Jo, tohle mi nejde hlavně. Mě to nejde hlavně. To je těžký jako to. Třeba mi najdu nějaký parkour, který bude. Jsem v Robloxu nějak. Lepší. No to, no. Tak. Musíme dokázat. No to je nejhlavnější, pána.
Já vím. My jsme tu králem. Tak. Zase jsme tady to... Jdeme vás znova. No nevadí. Jak jo? Jdeme to vás znova, ale mi to je úplně jedno. No tak, jako... Aby člověka i naštvalo, ale já už jako... Já to nemám. Já vůbec na to mohl pípnout a tady... Odehrát to všechno, jako... Nechci bych na to vzít to... Chcete, aby to video bylo dlouhý, já tam 10 minut. Já všechny videa. Ty vole! To nejde to. Jako nejde. To nejde, to prostě nejde skočit. Protože to je nejlehčí, ty já bych jsem zase vyrobil ten nejlehčí na světě. What? To už ale neudělal tohle. Věřte mi, že jsem tohle neudělal. No tak to se neudělal. A to je prdlo. Prdlej tohle. To je nějaká divná, to může vyprdnout, já snad to vyprdnu. Ne, já snad to vyprdnu, ne, to. Já už to ukončím, já to na to tvaknu. Tak. No tak já to cvaknu, že jo, ono to cvaknu, to vypínání. Že tady to je neskutečný. Stále já. Prostě zabije mě. A mě to samo zabije, prostě já nic nedělám. Nějaký trolling, nebo to můžu jmenovat. To je troll, tohle mě tam trolí, že to tam fakt nejde skočit, nebo co. To jako není možný. Musím na to soustředit, jako... Jo, už jsme to dali, konečně. No, jsme tohle skákali? Jsem to, ty vole. No tak, jako, zase jsme z toho, jsem toho upadli zase na zem, nebo jak to mám říct. Jo, už je to jedno všechno, ale tohle mi není jedno, protože já už to můžu klidně ukončit, jestli chcete. Můžu. Že mě to jako trápí a nechce, aby mě to trápilo. A teď to neumím, protože babička děla mi říká, babička nebo kdo to říká, to můj táta, že umím na tom dělat všechno možně, ale že umím parkour, ale jsem prostě nubiska. No tak, já nechci nic říkat, ale prostě tohle není normální, aby jsem takhle furt padal. Já fakt tohle, já neumím parkour. Ještě i v Minecraftu, to je jedno kde, ale... V Robloxu umím nějak líp. Asi tady, jako v téhle... O tak, no v cíle, protože jsme... Počkej, kde to jsme? Co to je to za blázny? Jaké dávají očičky, no to tady mám dělat. Ne, co tady mám dělat? To je taky ten takový ten trolling. A co teď jako? Teď. No, ale jako... On byl asi konec, já nevím, jestli jsem to končil, takže... Nevím, dobře. Já to... No. Tam tak naspátek, ale naspátek to je taky blbý. Já nevím, prostě... Tady to... Prostě parkour, když byste mi dali parkour, dejte mi jednoduchý, jo, prostě. Na toto video like, možná mi to pomůže a odběr a zvoneček. Lajky moc nedáváte, ale je problém, protože nemám taky ten. Jako to, tohle není.
Nevím, co jsem si vůbec toho a ten Roblox. Nebo proč vůbec heru na Roblox. Ten je v pohodě. Ale tuhle mapu, jakože jsem si tam dal. Čau, mějme se u dalšího videa. Čauky. Já už to musím ukončit, protože už je to dlouhý 10 minut a je mi to úplně jedno. Čau.